Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je první místopředseda Trikolory, hudebník, politik, pan Petr Štěpánek. Pane Štěpánku, přeju vám dobrý večer a vítejte opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. Zdravím nejenom vás, ale taky všechny naše posluchače. V první řadě vy jste podepsali smlouvu s SPD, je to velmi dobré, já to vždycky vítám, když se spojuje opozice. Vy jste první místopředseda Trikolory, to znamená, že jste u těch jednání určitě přítomen. Jak probíhá spolupráce? Je to na dobré úrovni? Připravujete kandidátky na, nebo hovoříte o kandidátkách na následné krajské volby, jak to vlastně v té koalici SPD Trikolora vypadá? Vy jste trošku o krok napřed, vy jste řekl, že už jsme to podepsali, ale tak ještě úplně daleko nejsme, já to možná řeknu od začátku. Co říkáte? No řekněte. Jestli si dobře vzpomenete, tak ten, kdo vyzýval SPD a Trikoloru tomu, aby spolupracovali a aby dovoleb šli společně, tak to už bylo v roce 2021 a byl to ex-prezident Václav Klaus. Ano, pamatuju na to. A ono to tehdy nebylo možné. A ten důvod je docela prostý. No, oni se prostě Václav Klaus mladší a Tomio Okamura neměli rádi. Takže to jsou prostě ona ega, nebo jak to nazvat, která častokrát brání v té spolupráci, která je logická a vlastně i potřebná. No, Václav Klaus mladší namísto toho tenkrát domluvil koalici, v uvozovkách koalici, protože skutečná koalice to nebyla, ale spolupráci se Svobodnými a se soukromníky a potom rezignoval. Ano. No a všechno tohle, to, co ten Vašek domluvil, spadlo na hlavu Zuzaně Majerové, co by první místo předsedkyni, a pak se časem stala řádnou předsedkyní, ale každopádně měla na krku spolupráci se Svobodnými a se soukromníky a prázdnou kasu. No a peníze sehnala, což není nic jednoduchého. To není. Nicméně ten výsledek se nedostavil. Někde jsme, ta společná kandidátka Trikolora, Svobodní soukromníci, skončila mírně pod 3% a vlastně se ukázalo, že ta nespolupráce s tou větší politickou stranou nebo s tou parlamentní opoziční stranou, kterou už tehdy byla SPD, že to vlastně byla chyba. Takže jedna z věcí, když jsme si rozebírali ty výsledky a co jsme udělali dobře a co jsme naopak udělali špatně, tak samozřejmě to bylo jedna z věcí, že je potřeba si dobře nebo lépe rozmyslet, s kým do těch voleb jdete, pokud sám nemáte prostě jistotu, že nepřekonáte 5%. A u těch stran, jako je Trikolora, které jsou někde na těch, já nevím, 2, 3, 4%, nastane před volbama vždycky problém, že spousta lidí má strach, že jich hlas půjde pod stůl a tak to raději hodí třeba i někomu, koho tak úplně nepreferuje, ale má jistotu, že ten hlas nespadne pod stůl. A když si vezmete tu šílenou vlastně tragédii těch voleb z roku 2021, kdy pod tím stolem zůstalo víc než milion hlasů, díky čemuž ty výsledky jsou takové trošku, já nevím, jaké slovo na to úplně použít, ale každopádně ten výsledek umožnil politickým stranám, které zdaleka nemají 50 nebo více než 50% sympatie více než 50% voličů. Naopak, jako je to něco přes 20% v součtu. Ale ta volební matematika jim umožnila, že vytvořili většinovou koalici, která má dokonce pohodlných 108 hlasů v poslanecké sněmovně. A
za zmínku možná stojí ještě ta nahrávka, kterou těmhle těm politickým silám před volbami v roce 2021 udělal ústavní soud v čele s panem Rychetským, kdy už v době, kdy volby byly vyhlášené, tak ještě změnil pravidla, to znamená, že upravil ty percentuální limity vstupu koalicí do poslanecké sněmovny. A ono potom, když kandidujete jako koalice, tak i ta přepočítávací matematika na mandáty je výhodnější pro ty strany, které se takhle spojí. Je něco úplně jiného, když by třeba Trikolora dostala 5% a dostala se do sněmovny a SPD mělo 10%, tak součet těch mandátů našich a SPD bude menší, než když společně jako koalice dostaneme 15%. No a tohodle toho samozřejmě využila pěti koalice, nebo respektive tehdy ty dvě koalice, na jedné straně koalice Spolu, to znamená ODS, TOP 09 a Lidovci, a ta druhá koalice PirSTAN, Piráti a Starostové nezávislí. No a ty volby dopadly, jak dopadly. Takže když my jsme si to vyhodnocovali, jak to dopadlo, tak samozřejmě ta zásadní myšlenka byla, nebo vlastně příkaz doby bych to nazval, je, že nesmíme znovu dopustit, aby milion voličských hlasů padlo pod stůl, a z nich samozřejmě značná část jsou i ty trikoloří hlasy. Takže když jsme se rozmýšleli, co dál, tak jedna z variant je samozřejmě oslovit nikoli ty malé další strany, ale navázat spolupráci s tou větší politickou stranou, přesně tak, jak to vlastně už v tom roce 2021 navrhoval bývalý prezident Václav Klaus. No a my jsme si tuhletu spolupráci s SPD vyzkoušeli už v loňských komunálních volbách a v senátních volbách. A toto ještě nemělo nějaký úplně přesný rámec. To bylo spíš taková dobrá lidská domluva, že se vedení Trikolory a vedení SPD domluvilo, že tam, kde o to bude zájem, především v krajských městech a v Praze, takže vytvoříme společné kandidátky, což se stalo. Někde jsme k tomu ještě přibrali další, já nevím, osobnosti třeba z jiné politické strany, nebo se přidal ještě nějaký další politický subjekt. A všude, kde jsme to udělali, tak to přineslo výsledky. Ano, ano. Absolutně nejmarkantnější obrázek, že ta spolupráce přináší pozitivní efekt, byl v Praze. Protože že Praha ta je zakletá. Tam lidé volí trochu jinak než ve zbytku republiky. A ani SPD tam nemá na ružích ustláno, zatímco já nevím, v těch jiných krajích častokrát má 10 a více procent. Tak vlastně v Praze ani SPD nikdy v žádných volbách, ani na velkou radnici, ani na ty malé radnice neuspěla. Protože ten její percentuální výsledek je tam někde okolo, já nevím, 3-4%. A když jsme teda do těch voleb i v Praze šli takhle společně, tak se stalo to, že ta 4% SPD pražská se sečetla, já nevím, dejme tomu, s 2% Trikolory. A výsledek byl, že jak na tu velkou radnici, na ten velký magistrát, tak na 10 různých městských částí se tahle ta koalice SPD a Trikolory propracovala. Takže i ta zakletá Praha se v touhletou společnou synergií dala zvládnout. No a historka. Bylo krátce po těch komunálních volbách, ještě řeknu senátní volby, i tam jsme se domluvili, že ve volebních obvodech, kde kandidovali kandidáti Trikolory, SPD nikoho nepostavila, naopak podpořila našeho kandidáta a my zase naopak. Ano, ano, vím. No a pak bylo po volbách a teď je ta historka, já nevím, jestli jste zaregistroval nebo posluchači zaregistrovali ten náš internetový televizní pořad Studio Triko, který většinou moderuju, kam si zveme různé hosty, jak členy Trikolory, ale také nejrůznější příznivé osobnosti, anebo
i politiky ze spřízněných stran. No a krátce po krajských volbách byl hostem první místopředseda SPD Radim Fiala. A vstoupil do dveří a první, co povídá, tak si to zopakujeme v krajských, ne? A vlastně takhle, jako na dobré slovo, jsme byli domluvení, potom jsme to začali nějakým způsobem postupně realizovat, že jsme se scházeli s Radimem Fialou, Zuzana Majerová, já a ještě další lidi z SPD. A ta finální domluva zněla, až bude po prezidentských volbách, tak v tom budeme pokračovat. A víceméně teď se chystá vlastně to finále, že teďka začátkem května bychom se měli sejít na té nejvyšší úrovni, to znamená za SPD Tomio Okamura a Radim Fiala a za Trikoloru Zuzana Majerová a já jako první místopředseda a už něco podepíšeme. Nevím, jestli to bude zrovna už koaliční smlouva, možná spíš nějaké memorandum o spolupráci, protože prostě chceme deklarovat ten společný postup, který by se měl v příštím roce týkat nejen těch krajských voleb, ale i voleb do Evropského parlamentu. A věcí další samozřejmě bude domluvit všechny ty, já nevím, technikálie, nebo jak to nazveme, to znamená, v jakém poměru by se ty kandidátky sestavovaly a kdo kde bude mít první místo a na kterém místě bude třeba někdo z Trikolory, nebo jestli někde se nasadí jako lídr třeba někdo z Trikolory. Ono to je také o těch různých osobnostech, které jsou v různých krajích. Přesně tak. Takže tomuhle já nechci předbíhat. Takže ten stav je takový, že v nejbližší době se sejde nejvyšší vedení obou těch politických stran a chystáme podpis nějakého memoranda o budoucí spolupráci v příštím roce. Tak, pane Štěpánku, já jsem o tom hovořil jako o hotové věci, protože velmi častým hostem je tady u nás Tomio Okamura, jezdí sem, vždycky si potom povídáme. A Tomio to říkal i v rádiu, i soukromně, že on stoprocentně počítá s tím, že budete, jako v těch minulých volbách, že budete kooperovat a koalovat, abych tak řekl ošklivým slovem, i nadále. Takže já jsem počítal, že už je to v podstatě jakoby předem domluvené a podepsané, takže podpis by měl být... Ono to víceméně domluvené je, ale podepsané to ještě není a vlastně není to podepsané víceméně z takových prozaických důvodů, že Zuzana je teďka v lázních a potom nějak zrovna na to navazuje, že Radim Fiala někde na dovolené na chvilku. Takže vlastně to celé můžeme zrealizovat, až tady prostě všichni budeme. Jasně. Ale jak říkám, nebo vy to potvrzujete, jak SPD, tak Trikolora s tím počítá. Proto jsem se vás na to ptal, protože od SPD to vím, potvrdí mi to nejenom samotný Tomio Okamura, ale i Jirka Kobza. A ještě k tomu, k volebnímu roku 2021, před volbami poměrně dost dlouho před volbami, těmi sněmovními, tady u mě v rádiu Tomio Okamura veřejně pronesl snahu se spojit do těch voleb v roce 2021 s Trikolorou s tím, že osloví Václava Klause mladšího. A Václav Klaus mladší zveřejnil, pane Štěpánku, věc, která mě strašlivě zklamala, právě uvědomí toho, jak se chová jeho otec, tedy pan bývalý prezident. Já jsem se dověděl z protokolárních pracovníků, že se nemůže říkat ex-prezident nebo bývalý prezident, ale stále prezident. Vlastně bychom měli říkat prezident. Ano. Jednou prezident, navždy prezident. Ano, přesně tak, to mě vysvětlili. Takže ten se chová úplně jinak. Pan Václav Klaus mladší tehdy zveřejnil, že se nebude o žádné spolupráci bavit s nějakým japonským obchodníčkem. Tam byla ta příčina té neschody. Tady. Od té doby Tomio říkal, že s panem Klausem ne. A já jsem, abych se vám přiznal, pane Štěpánku, já jsem přivítal, a já i vím proč, všechny ty důvody, protože tam mám svý kontakty,
přivítal, že paní Majerová se stala, že pan Klaus odešel a že se paní Majerová stala předsedkyní, a zároveň jsem byl velice rád, že se tím předsedou nestal Jindřich Reichl. Takže tady to je, a ta, já tu spolupráci už tady propaguju v rádiu, no, o tom hovořím jako o hotové věci, protože si nedovedu představit, že by tyto dvě strany, které jsou národnostně zaměřené, že by spolu úzce nespolupracovali. A jsem rád, že mi to potvrzujete. Ne, to je obrovská výhoda toho, víte, Zuzana je na jednu stranu obrovský srdcař a jako já neznám snad urputnějšího člověka, jako v politickém slova smyslu, jako v určité zaťatosti a jako vůli dotáhnout věci do zdárného konce, ale zároveň Zuzana není žádný egomaniak. A nikdy ona Trikoloru nikdy nevedla jako stranu jednoho muže nebo jedné ženy, což za toho Vaška vlastně tak trochu bylo. Ano, ano. A ona zásadně říká, že Trikolora je tým, a konec konců ani já jako první místopředseda nemám nějaké sklony, že bych jako si myslel, že jsem ten největší mistr světa, ale že to musíme hrát na celek. A možná ještě jednu poznámku bych k tomu dodal, že vlastně účelem téhleté spolupráce, což nám taky někteří podsouvají, není to, abychom my z SPD splynuli. Já myslím, že jak my, tak SPD, obě strany si uvědomují, že by to byla chyba. Že vlastně ten vtip té spolupráce je v tom, je v té synergii, ne v tom splynutí, protože my jsme asi o trochu víc napravo od SPD, oni jsou od nás maličko víc vlevo, ale to je jenom dobře, protože my jenom tím můžeme zasáhnout jako širší spektrum voličů, kteří jsou, jak vy říkáte, národnostně nebo národně nebo vlastenecky zaměření. A když jsme před Vánocema seděli s tím Radimem Fialou, tak tam padl i docela takový hezký argument, že touhletou spoluprácí můžeme vyřešit dilema v některých rodinách, kdy v rámci té jedné rodiny by někdo raději volil SPD a někdo druhý raději Trikoloru, a v okamžiku, kdy jim to dáme jako jednu nabídku, tak vlastně ty hádky v té rodině, jestli volit tyhlety nebo tyhlety odpadnou. Jasný, jasný. To říkám spíš jako trochu vtip, jo, ale možná, že to tak je. Tak jdeme na další téma. Já se přiznám našim posluchačům, že my jsme spolu hovořili před vysíláním, tak vím, že se zajímáte o dění v České televizi. Konec konců, jestli se nemýlím, tak vy jste byl taky členem rady České televize. Ne, to je trochu jinak. Já jsem nebyl členem rady České televize. On je totiž pravda to, že lidé v těch mediálních radách mají trochu hokej. A těch mediálních rad je, když budeme dobře počítat, já udělám maličkou osvětu, jo, když dovolíte. Ano. Tak máme taková ta nejdůležitější rada asi, je rada pro rozhlasové a televizní vysílání. Velká rada se tomu taky říká. Té se také říká Velká rada. Ano, ano. Ta má 13 členů a v té já jsem byl 9 let členem a místopředsedou. To je ta rada, která byla v roce 2003 popravená, když jsme byli obviněni z toho, že jsme zavinili tu prohranou arbitráž okolo televize Nova, což samozřejmě nebyla pravda. A já nebudu vypravovat teďka celou tu soudní anabázi, ale po 20 letech, posluchači slyšíte dobře, po 20 letech jsme se nás 6, odvolali všech 13 členů, ale jenom 6 se tomu bránilo. Nás 6 jsme se dobrali výsledku, že se nám dostalo nejenom té morální satisfakce, že to naše odvolání bylo zrušeno. Dostalo se nám i vysoké,
vysoké finanční satisfakce. Hmm. To bylo v řádu 10 milionů, ale nedostalo se nám satisfakce mediální. Proč? No, protože ti novináři by hnedka jako druhou větu museli napsat, a my jsme byli ti pitomci, kteří celou dobu přitápěli pod kotlem, aby se po 20 letech ukázalo, že všechno bylo jinak, protože si si vzpomenete, když tu radu odvolávali v roce 2003, tak toho byly plná média, Česká televize dokonce to naše odvolávání dávala v přímém televizním přenosu. No a po 20 letech to dopadlo všechno jinak, ale ta média o tom neinformovala vůbec. Já si udělám malinko reklamu, já jsem o tom napsal knížku, která se jmenuje Reportáž psaná po popravě a zaznamenává to celou tu anabázi 20 letou, prostě neuvěřitelná story, jak dlouho to trvalo, proč to tak dlouho trvalo, jak se chovají státní úředníci, jak se chová justice, jak se chovají političtí potentáti. Tak to jsem udělal odbočku osvětovou. Takže Rada pro rozhlasové televizní vysílání, takzvaná Velká rada. Pak jsou takzvané Malé rady, to je Rada České televize a Rada Českého rozhlasu a Rada ČTK. Rada ČTK má 7 členů, Rada Českého rozhlasu má 9 členů a Rada České televize má doteď, nebo měla doteď 15 členů a asi bude další otázka, co se okolo té České televize děje. To se má teďka měnit, protože tam se mění narychlo legislativa, takže to jsou tyhle ty rady. No a pak ještě taková pátá rada, to je Rada Českého telekomunikačního úřadu a v té jsem působil 5 let také a zatímco Rada ČTU a Rada pro vysílání jsou orgány státní správy, tak Rada České televize, Rada Českého rozhlasu a Rada ČTK jsou vlastně jakési dohlížecí orgány nad těmi veřejnoprávními institucemi a Rada pro vysílání, ta naopak dohlíží na dodržování zákonnosti ve vysílání a udílí ty různé pokuty a případně uděluje licence k vysílání. Takže konec osvěty. Tak. Můžeme pokračovat. A já se vás zeptám. Já jsem nedávno četl, na mainstreamu upozorňuji, že právě ta rada pro to vyváženost toho vysílání televizního došla k názoru, že Česká televize nebyla objektivní a nebyla nadstranická nebo mimostranická při volbě prezidenta, protože tam byla většinou podpora a úplně evidentní podpora jejich prezidenta Petra Pavla. Takže teprve... já jsem tu zprávu taky zaznamenal. Existuje studie, která tohle to vyhodnotila a jejím spoluautorem je profesor Jan Jirák. Shodou okolností Honza Jirák, to je pedagog z Filozofické fakulty, ta katedra těch sociálních studií, nebo jak se to jmenuje, prostě vysokoškolský pedagog. A shodou okolností on taky po nějaký čas byl předsedou Rady České televize. Takže to je člověk, který jaksi se v té problematice orientuje velmi dobře. A on ještě spolu s jedním kolegou vypracoval tu hodnotící studii, která došla přesně k těm výsledkům, jak říkáte, že Česká televize v těch předvolebních debatách a vůbec v tom předvolebním vysílání nebyla objektivní, nebyla vyvážená, ale hrála to ve prospěch těch svých oblíbenců a speciálně potom v tom druhém kole, jak si moderátor Martin Řezníček brutálně vlastně nadržoval v té poslední předvolební debatě Petru Pavlovi na úkor Andreje Babiše. Takže ano, ale mám to ještě pokračování, já jsem tuhle zaznamenal nějaký rozhovor generálního ředitele České televize Petra Dvořáka, který ovšem, když dostal tuhle tu otázku, tak ten výsledek té studie
úplně marginalizoval a prohlásil, že Martin Řezníček to vedl profesionálně, že se teda vlastně vůbec nic nestalo. Jako obvykle. Tak, přesně. Ale, pane Štěpánku, co říkáte na to, že ta pětikoalice brutálním způsobem, opravdu brutálním, i tím, že mění legislativu, se snaží ovlivňovat ty veřejnoprávní média tím, že se do těch rad snaží vehementně prosadit svý vlastní lidi, kteří drží lajnu a brání se jak čerti tomu, aby se tam nedostal někdo, kdo má zdravý lidský rozum a kdo nemá strach říkat tu pravdu taková, jaká je. Když to je do nebe volající, to se proti tomu nemůže nic legislativně dělat? No, legislativně se proto dělá to, že naopak ta pětikoalice ty šrouby utahuje ještě. No, právě. Takže ten pohyb je přesně opačný, nežli by měl být. Já v určité nadsázce říkám, že tady vlastně nevládne pětikoalice, ale šestikoalice. A že ten šestý do party se vlastně jmenuje Česká televize. Protože to je to místo, kde se zbíhají ty mocenské siločáry a penězovody, které jsou zajímavé. A ta Česká televize do značné míry slouží jako mediální orgán právě té pětikoalici. Protože Česká televize, a teď se bavíme o jejím zpravodajství a publicistice, ano. Zcela určitě není médium, které by naplňovalo zákon o České televizi, tak jak to předepisuje, že to médium má být vyvážené, všestranné, pluralitní, objektivní a tak dále a tak dále. Řeknu jeden bonmot, který dlouhodobě používám. Já o České televizi říkám, že její problém není v tom, co vysílá, ale v tom, co všechno nevysílá. Že ten svět i politika jsou mnohem pestřejší a Česká televize je hlásnou troubou jednoho politického nebo jednoho ideového směru, kterému můžeme říkat liberální demokracie. Ovšem taková už ta sparchantělá liberální demokracie, která není ani liberální, ani demokracie. Ano, přesně. Ale problém je v tom, že si to musíme povinně platit všichni. Takže vlastně my, kteří s tou praxí České televize nesouhlasíme, si povinně financujeme něco, co nám škodí. Protože já si myslím, že takovéhle velké médium, které nepřináší komplexní, úplné, všestranné informace, prostě pokřivuje realitu, pokřivuje fungování společnosti a k ničemu dobrému to nevede. Dokonce nedávno jsem napsal takový komentář, kde konstatuju, že problém společnosti není v tom, že je rozdělená. Názorově rozdělená společnost tady vždycky byla, je a bude, na tom není nic špatného. Ale my tady máme momentálně nekomunikující společnost nebo rozdělenou společnost. A na jedné straně tady máme občany nebo lidi, kteří souzní s tím mediálním mainstreamem v čele s Českou televizí. A ten mainstream, případně tedy přímo Česká televize, je jejich hlavním informačním zdrojem. A pak tady máme jinou půlku lidí, která se de facto úplně od těch médií hlavního proudu odpojila a hledá informace někde jinde, v těch alternativních médiích, a zaplať pánbů za internet, že je kde to hledat, že nemusíme ladit štvavé vysílačky jako za komunistu. A problém je v tom, že tyhle ty dvě půlky společnosti spolu vůbec nekomunikují, spíš si dneska nadávají a nemá to řešení. Protože jediné správné řešení je, a jediný, kdo to může udělat, protože by to dokonce ze zákona dělat měl, jsou veřejnoprávní média. To znamená Česká televize a Český rozhlas. Ale pokavať
si Česká televize do svých diskuzních pořadů a do své publicistiky víceméně zve jenom ty své spřízněné politické mílce nebo spřízněné novinářské komentátory a té druhé půlce společnosti prakticky vůbec nedává slovo, tak to nemá řešení. To je prostě dialog hluchého s němým, nebo jak bych to nazval, a ty společenské příkopy se tím budou jenom prohlubovat. Takže dokavať nepřijdou osvícení politici, kteří se znají to, že není možné jít touhletou cestou dál, protože to nakonec nemůže skončit jinak než nějakou občanskou válkou, třeba studenou občanskou válkou, jo? Nemusíme se zrovna mlátit holema, ale ono to někdy na těch sociálních sítích jako válečný stav dvou polovin společnosti vypadá, že ti lidé spolu vůbec nejsou s to promluvit a nejsou s to promluvit, protože tenhle ten diskurs se nevede na televizní obrazovce. Možná o fousíček lepší v tomhletom slova smyslu, že přece jenom si do svého vysílání sem tam pozve nějakou maličko kontroverznější, nebo kontroverznější je možná špatné slovo, ale prostě názorově trochu někde jinde stojící osobnost, tak možná z tohle toho pohledu je o trochu lepší CNN Prima News. Tam občas v těch debatách zazní i jiné názory, ale Česká televize, ta je úplně zakopaná. Ano. To je nepoužitelné a já tvrdím, že jediné řešení je šáhnout České televizi na peníze. A když ty, Česká televize, nedodržuješ zákon, který ti předepisuje, aby si byla objektivní, vyvážená, pluralitní, všestranná, blablabla a tak dále, tak proč bychom my, občané, my, televizní poplatníci, měli zákon dodržovat a posílat ti na to peníze? Ale ono to není prostě... To je ta iniciativa, o které já už delší čas hovořím, že by se měla zrealizovat, pracovně tomu říkáme, nekrm hydru. Ono to je ještě horší. Říkám, když 1000 lidí přestane České televizi platit poplatky, tak bude 1000 lidí mít problém. Když naráz přestane platit 100 000 domácností, tak má problém Česká televize. Takže o tom ta iniciativa Nekrm hydru, která se chystá, je, tak uvidíme, jestli to dotáhneme do konce. Na to reagoval pan současný ředitel Petr Dvořák tím, že v jakémsi pořadu, který já teda Českou televizi neposlouchám, vůbec občas poslouchám večer nějaký ty dokumenty, ale jako nemám na to čas, protože vysíláme, který prohlásil, že už se řadu let nezvyšovaly poplatky a dokonce přišel s návrhem, aby se spoplatnili i všechny počítače v rodinách s odůvodněním, že na těch počítačích přes internet lze naladit vysílání České televize. Takže to byla reakce právě na tu nekrm hydru. No, ono je to samozřejmě celé trochu jinak. Když se vrátíme do historie, tak v těch 90. letech jsme žili v úplně jiných technologických podmínkách, jak co se týká přenosových cest, tak počtu těch přenosových cest. V těch 90. letech jsme tady měli 4 celoplošné televize, to znamená ČT1, ČT2 a pak tady byly 2 komerční televize, Nova a Prima. Tím, že došlo k digitalizaci a vůbec, že vzniklo mnohem víc přenosových cest, tak těch cest, kudy může jít ten televizní signál, je mnohem víc. Ale přestože se tohle to všechno změnilo, všechny tyhle ty kulisy, jak technologické, tak co do počtu těch stanic, které vysílají, tak vlastně stále zůstáváme
u toho anachronického systému televizních poplatků nebo takzvaných koncesionářských poplatků, které mají svůj prapůvod ještě vlastně v první polovině 20. století. Protože tehdy, když jste si pořídil rádio, tak jste k tomu, abyste mohl přijímat signál, tak jste potřeboval takzvanou koncesi. Od toho se odvíjí stále ten termín, který sice už zákonně není, ale pořád se to používá, že se těm televizním a rozhlasovým poplatkům říká koncesionářské poplatky. Ano, ano. A já říkám, že ten anachronismus, vlastně tři adjektiva u něho používám. Ty televizní poplatky jsou jednak iracionální, protože v době, kdy se prostě změnily ty technické podmínky, tak se prostě tak to, ten výběr řešíme stejným způsobem, jako se řešil v první polovině 20. století. Pak jsou, to správné slovo, asociální, protože jako všechny domácnosti platí stejně. Ti bohatí i ti chudí. Takže vlastně v poměru ke svému příjmu, jako ten povinný televizní poplatek, prostě pro někoho, kdo bere 15 tisíc, je těch 135 korun mnohem víc, než pro někoho, kdo bere 300 tisíc měsíčně. Takže v tomhletom slova smyslu, jako v poměru ke svému platu, nejvíc platí ti nejchudší. No a pak je tady ještě to třetí to, že jsou neefektivní, protože i ty povinné poplatky nakonec všechny nedoputují do České televize nebo do Českého rozhlasu, protože část si z toho odloupne pošta, protože většina domácností to platí inkasem a přes de facto přes poštu. Takže je to prostě anachronické financování a je zajímavé, že řada zemí, včetně těch západních, jako tento systém už opustila nebo opouští a financuje tu veřejnou televizi jiným způsobem. Nejlépe by samozřejmě bylo ji financovat přímo ze státního rozpočtu. A protože ta výtka, která zaznívá, že by ta televize potom nebyla nezávislá, tak já na to odpovídám, no ale to je nesmysl. Přece tu nezávislost vytvářejí lidé, kteří tam pracují, to znamená ti redaktoři a ten management. A je přece úplně jedno, jestli ten zaměstnanec ten svůj plat dostává z levé kapsy nebo z pravé kapsy, jestli prostě peníze do té instituce doputovaly přímo ze státního rozpočtu nebo prostřednictvím koncesionářských poplatků. A výši koncesionářských poplatků stanovuje parlament a úplně stejným způsobem parlament určuje státní rozpočet, takže tu kapitolu, která by se jmenovala Česká televize, respektive Český rozhlas, prostě úplně stejně mají pod dohledem politici, takže na tom se vůbec nic nezmění. Ale vy jste správně říkal, že ta pětikoalice se snaží tu vlastně ty poměry v České televizi zabetonovat, petrifikovat a vlastně si to chce pojistit i tou změnou zákona, o které se teďka jedná. Já vlastně ani nevím, jak už to, jestli už to proběhlo i senátem, ale kdy se má počet členů Rady České televize zvýšit z 15 na 18. Do té volby se má ještě zapojit senát, který by v té finální fázi volil 6 členů Rady České televize, zatímco sněmovna by volila 12 členů. No ale celé se to děje vlastně kvůli tomu, že strany pětikoalice moc dobře vědí, že v tom senátu mají ještě mnohem větší převahu nežli v poslanecké sněmovně, takže tam si dvojnásob mohou tam navolit pouze ty lidi, kteří budou s nimi držet názorovou basu. Tak a teď bychom přešli na další téma. Je to téma, které je velmi citlivé. Já jsem se dočetl dnes, že po zasedání kabinetu, tedy vlády, vydala vláda Petrem Fialou nebo někým, nevím, jestli byl Petr Fiala nebo Černochová, teďka nevím, ale vydala vláda prohlášení,
že schválila onu smlouvu o obrané spolupráci se Spojenými státy, obdobnou, jako mají na Slovensku už schválenou a ratifikovanou. Teď to schválila vláda, je tam zkrátka DCA, a samozřejmě musí to být schválený sněmovnou, tedy parlamentem, oběma komorami a podepsán prezidentem. Je to v podstatě naprosto, řekl bych, marginální, protože, co si vám povídat, mají to dopředu jisté. Ale co říkáte, pane Štěpánku, na to, že tady bude přesně platit to, čeho se česká veřejnost bojí? Za prvé, budou se moci na základě této smlouvy natrvalo být vysíláni američtí vojáci bez omezeného množství podle potřeb americké strany. To je jedna věc. To znamená i základny. Za druhé, američtí vojáci nebudou podléhat české jurisdikci, českým daním a českým zákonům. To znamená, že pokud by americký voják tady spáchal vraždu, tak nesmí být policií zatčen, nesmí být soudem souzen, ale bude volán z odpovědnosti vojenskými americkými úřady a česká strana bude moci pouze požádat o jeho vydání k soudnímu líčení a trestu, což nemusí být tak jisté. Vám víme, že podobně to je na Okinavě a tam za celou dobu od války vydali Japoncům asi 3 vojáky, kteří tam spáchali vícenásobnou vraždu. Jinak ty vojáky prý trestají tím sami, tím, že je převeli na jinou základnu. Co říkáte na toto? Dneska to schválila vláda a hned to na tiskovce prohlásila. No, já začnu trošku odinut v obecné rovině. Mě na tom nejvíc mrzí, štve, irituje, že jen jsme tu naši hlavu vytáhli z moskevské říti, ano, tak tady máme politiky, kteří iniciativně hledají nějakou jinou říť na opačné světové straně a je vcelku jedno, jestli je to říť berlínská, bruselská anebo washingtonská. Ale za každou cenu prostě mají potřebu, abychom byli v nějakém lokajském postavení, abychom tak trochu byli protektorát něčí, aby se o nás rozhodovalo někde jinde, nebo abychom my na našem území poskytovali někomu nadstandardní podmínky, zatímco ta reciprocita jako samozřejmě neexistuje. Když to vztáhneme na Evropskou unii, tak asi 60% zákonů, které sem přicházejí, vlastně nevzniká jako na našich ministerstvech nebo prostě v rámci českých institucí, ale jsou to takzvané implementace, že něco odmávají v Bruselu a my to potom takzvaně implementujeme do našeho právního řádu. Musíme. To znamená, že víceméně skáčeme tak, jak v Bruselu pískají. A vlastně něco obdobného vlastně provozujeme i vůči Spojeným státům americkým. A na tom je nejstrašnější to, že třeba lidi, jako jsem já, kteří k té Americe ještě za toho minulého režimu jako vzlíželi, nebo vůbec k tomu západu vzlíželi, jakože tam je větší svoboda, nežli byla tady u nás za toho minulého režimu, tak my jsme si všimli to, že ten západ už vůbec není tím západem, ke kterému jsme kdysi vzlíželi. Že ta Amerika, dejme tomu Reaganovská Amerika, byla něco úplně jiného, nežli je současná Bidenovská Amerika. A zrovna tak, když se koukáme na východ, tak my si uvědomujeme, že Rusko není totéž, co byl Sovětský svaz. Že ano. Ten svět se změnil, ale v jistém slova smyslu se takovým podivným způsobem přepóloval.
Takže spousta takových těch pokrokářských bláznivých ideologií k nám nepřichází už dávno z toho východu. Mráz už nepřichází z Kremlu, ale prostě všechny ty izmy feminismem počínaje přes genderismus a přes ten environmentalismus a všechny tyhle ty bláznivé pokrokářské teorie, to k nám chodí dneska ze západu. A o to víc mě děsí to, že ten západ, kde se ta poblázněnost vlastně institucionalizovala. Zrovna teďka jsem dočetl knížku od Aleše Valenty, Německý rok 68 se to jmenuje, ale je to i takové obecně i o světovém vývoji, jak se vlastně ten svět po těch studentských revoltách v různých zemích roku 68 začal měnit. A jak tam nastalo něco, čemu se říká dlouhý pochod institucemi. A že tehdejší studentští revolucionáři, kteří tehdy metali dlažební kostky na ulicích, jako pak dostudovali, svlékli svetry, navlékli saka a kravaty a postupně vlastně oni absolvovali dlouhý pochod napřed do médií, potom na univerzity, pak se ocitli v politice a najednou člověk, který házel dlažební kostky, Joška Fischer, ano, já jsem se na něj vzpomněl ze strany zelených, byl německým ministrem zahraničí, ale tahle ta generace těchto politiků, nebo David Cohn-Bendit, jo, to je další příklad toho, prostě tenhle ten typ politiku začal ovládat politiku do značné v Evropě úplně, to je úplně zglejšajktováno a Evropská unie ta je tímhletím úplně prolezlá. V Americe tam to samozřejmě mělo trochu jinou podobu a to jsem sám zvědavý, jak ta totálně rozdělená, jak ty totálně rozdělené Spojené státy americké, jestli je někdo bude stodat dohromady, o tom si taky můžeme třeba špitnout, jako co se v Americe chystá, jak to tam může dopadnout příští rok v prezidentských volbách, tak nastal dlouhý pochod institucemi a výsledkem toho je, že ten západ je takový, jaký je a najednou my tady u nás máme teďka generaci politiků u moci, Fiala, Stanjura, Černochová, Rakušan, prostě patolízalové, kteří opravdu, já jsem žertoval, když se měnila vláda na téma, napsal jsem takový posměšný post na Facebook, že zatímco Andrej Babiš se do té bruselské řiti jako nořil spíš tak jako z donucení a pragmaticky, takže tahle ta nová mocenská garnitura, která přišla s Fialovou vládou, se namaže lubrikantem. Ano, ano. A nejenom, že se namazali lubrikantem jako kvůli té bruselské říti, ale i kvůli té washingtonské, a to se vracím vlastně k té vaší otázce, kdy oni jsou z toho jako navrhnout, podepsat, protáhnout parlamentem smlouvu, o které před volbama vůbec neříkali, že něco takového chtějí udělat. Takže vlastně oni si šu, někde v zákulisí něco dohodli za zády veřejnosti. A teďka nám to tady předkládají jako hotovou věc a jsou připraveni to odmávat tou 108 a nevím jakou většinou v Senátu. A že to podepíše tenhle ten prezident, tak o tom není pochyby. A takže já nevím, jestli to je nebo není proti vůli veřejnosti. Skoro bych se vsadil, že to je proti většinové vůli veřejnosti, protože když by se tady o tom vedla seriózní debata, kde by mohly zaznívat argumenty pro a proti, tak by to bylo úplně jiné rozhodování, nežli když si to takhle, tato nová mocenská garnitura za zády veřejnosti prostě protlačí. A to se mě na tom nelíbí možná víc, nežli
nežli to samotné znění té smlouvy, no to se mi nelíbí také. Jo. No, takže skoro bych to ukončil, že z nejhoršího jsme vevnitř. Ano, přesně tak. Hejte, největší paradox je ten, a já si to velmi dobře pamatuji, protože se o tu politiku zajímám už hodně let zpátky, ještě před listopadem. Takže Václav Havel, guru české politické současné scény, když končila Varšavská smlouva, tak on prohlásil, že ztratil význam i pakt NATO, že by měl se taky zrušit. Zatímco Varšavská smlouva se zrušila, tak pakt NATO se rozšiřoval, ale hlavně řekl, že on si nepřeje, aby na českém území byl v budoucnu jeden jediný zahraniční voják. To bylo jako reakce na ten odchod těch sovětských vojsk v roce 1991. A podívejte, dneska už tady pracuje na určitých pracovištích, už teď bez té smlouvy pracují americkí vojáci, já o tom vím celé pozitivně. A navíc se utajeně tady probíhá společný výcvik amerických a českých výsadkářů. A teď se podepíše tato smlouva, to znamená, já se vás ptám na závěr toho prvního povídání, neobáváte se stejně jako já, že dojde na slova Alexandra Vondry a slova jejich prezidenta Pavla v Polsku, který řekl, že už se staví vojenská letecká základna v Mošnově? No to já se samozřejmě obávám a ono, tohle to by samozřejmě stálo, tohleto téma, o kterém si povídáme, zasadit ho opět do širšího kontextu, to znamená toho posledního historického mezinárodního vývoje nebo vývoje těch mezinárodních vztahů, dejme tomu od počátku 90. let, kdy teda došlo k rozpadu Sovětského svazu, nebo ještě bych možná, kdy došlo k podpisu těch dohod mezi Sovětským svazem a Spojenými státy americkými, což byl obrovský průlom historický, který ten náš svět učinil určitě bezpečnějším. Pak vlastně následoval pád té socialistické soustavy a rozpad Sovětského svazu a tam si Gorbačov s Bushem starším na něco podali ruku, že když teda Gorbačov souhlasil se spojením západního a východního Německa, takže byl příslib, že NATO se nebude rozšiřovat dál na východ. No a všechny tyhle ty dohody padly a vlastně to, co je příčinou toho zhoršení veškerých mezinárodních vztahů, včetně té ukrajinské proxy války, tak vlastně má prapůvod v tomhletom nedodržení nějaké dohody o tom, že, jak to říci obrazně, že jedna velmoc se nebude cpát na zadní dvorek druhé velmoci. Což se přesně teďka na té Ukrajině děje a určitě nejsem první ani poslední, kdo dělá analogii s tou kubánskou krizí v roce 1962, kdy se Američanům také nelíbilo to, že na jejich zadním dvorku, to znamená na Kubě, by měly být sovětské rakety. A naštěstí teda politici tehdejší doby, ať už to byl tedy John Kennedy, a nebo na druhé straně Nikita Chruščov, měli tolik rozumu, že nakonec dokázali najít nějakou dohodu a že ten svět, který byl na pokraji jaderné války, tak si zacouval zpátky. Ale já se trošku obávám toho, že ta lehkovážnost, s kterou západní politici jaksi posouvají tu svoji přítomnost dál a dál na východ, že v sobě skrývá strašné nebezpečí, že nakonec může nastat válka, jaderná apokalypsa, no a v okamžiku, kdy jaksi si na své území my umístíme tyhle ty jednotky
anebo dokonce i v okamžiku, kdy tady prostě cvičíme ukrajinské vojáky, tak jako my můžeme být považováni za z toho ruského pohledu za legitimní cíl. Ano, ano. Takže ta současná politická garnitura namísto toho, aby se nám snažila nám občanům téhleté země zajistit větší bezpečí, tak já mám pocit, že nás prostě před sebou vystrkuje naopak do většího a většího nebezpečí. A nevede se tady o tom ta seriózní diskuze, a to se vracím k tomu tématu, o kterém jsme mluvili před chvilkou. Ale pane Štěpánku, já bych to nechal po přestávce, protože jsme završili 8. hodinu, tak aby jsme si mohli odskočit. Takže se tak k tomu... na to navažte potom, budeme pokračovat. Ano, budeme pokračovat. Dobře, zůstaňte prosím připojený, po přestávce se budu těšit zase naslyšenou, ano? Tak máme po přestávce a já zase volám pana Petra Štěpánka. Slyšíme se, pane Štěpánku? Slyšíme se, můžeme pokračovat. Takže ještě jednou dobrý večer. My jsme nedomluvili, jste chtěl hovořit o tom stavu v těch Spojených státech teď v současném a potom už dáme prostor našim posluchačům. Nejenom to, já jsem chtěl dopovídat nebo víceméně navázat nebo vrátit se k tomu, co jsme říkali v tom jednom z předchozích okruhů, o kterém jsme se bavili, že se tady prostě nevede diskuse. A úplně toho samého jsme teďka svědkem v souvislosti s tou smlouvou, o které vy jste teďka hovořil, že ji dneska přijala vláda. Prostě ona se nezeptala svých vlastních občanů, jestli to takhle chtějí. A to je přece tak strašně důležitá věc, jestli tady chceme mít základnu cizí země, byť ji můžeme považovat za spřátelenou, ale já prostě zastávám názor, že tady nemáme mít vojáky ani z východu, ani ze západu. Ano, můžeme mít smluvně ošetřený naše vztahy, ale jako dělat z nás americké předpolí v jeho dneska už nejen ekonomické válce s východními zeměmi, to znamená s Ruskem, respektive s Čínou, tak mně se to nelíbí a já nechci, aby to takhle bylo. A myslím si, že jeden každý z nás máme právo to říkat. Ale k právu to říkat patří nejenom to, že tady tedy nemá být cenzura, že se má dostat na všechny hlasy, které ve společnosti existují, ale že navíc teda za ten vyslovený názor bychom neměli být denunciováni, ostrakizováni a dokonce kriminalizováni, což všechno se už zase teď děje. Ano, my to víme. Vy si to vyzkoušel na vlastní kůži, pane Kapale, jestli se nemýlím. Nemýlíte, ano, je to tak. Mě bych ještě zajímal jeden názor a teďka zároveň to byla už otázka od našeho posluchače. Co říkáte na to, že už nám tady v české firmě vyrábějí tuny a tuny drcených brouků a míchají to do té mouky. To je jedna věc. A druhá část otázky. Co říkáte na tu ukrajinskou pšenici, která vůbec nesplňuje naše normy? I na Slovensku tam několik tun museli spálit. A navíc, když se tady jedna pekárna menší napsala, že si lidi můžou koupit od nich mouku z české a nikoli ukrajinské pšenice, tak je ta majitelka kriminalizována. To je o tom, co jste hořil. To je něco hrozného. Jak to vidíte vy, pane Štěpánku? No, já zase začnu odjinud. Já říkám, že by se Česká republika měla přejmenovat na země dvojího metru, protože ten dvojí metr se tady praktikuje prakticky ve všem. Jednak v tom, že někdo své názory říkat může a je to vítané a ještě mu nastavují tlampáč. Někdo říkat názory také může, ale je mu to prdlaj splatné, protože to nemá kudy říkat. A dokonce i na tom internetu se našly cesty, jak to omezit. A na Facebooku můžete něco napsat nebo dát nějaké video,
a oni vám tam nastaví takzvaný shadow banning, to znamená, vy si povídáte, ale slyší to prostě velmi omezený okruh lidí. Jo, a země dvojího metru, prostě ta souvisí i s tou pšenicí, tak buď teda ty normy platí, anebo neplatí, ale pokud platí, tak by měly platit i pro ukrajinskou pšenici. No a co se týká, já nevím, nějakých brouků namletých, nebo nevím, no tak zase jako by se to nemělo dít za zády veřejnosti, ale jestli někdo chce jít z brouky, tak já jsem svobodomyslný člověk, vždycky říkám každému jeho nebe, tak ať je jí pro mě za mě, ale ať to nikdo nestrká mě. Takže ta odpověď je možná takhle jednoduchá. Jo? Neměli bychom být v země dvojího metru, jestli máme pravidla, tak by měli platit pro všechny stejně. A měli bychom mít svobodnou vůli nejenom v tom, co říkáme, ale i v tom, co posloucháme, co děláme. A měli bychom k sobě být tolerantní a umět vedle sebe žít. Tak máme tady první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Stište si rádio a můžete hovořit. Stište si rádio a poslouchejte telefon. Neposlouchejte nás v rádiu, tam je zpoždění. Slyšíte mě teďka, pane Kapale? Ano, slyšíme, povídejte. Dobrý večer, zdravím vás, pane Kapale. Zdravím všechny posluchače Svobodného rádia, Václav z Plzně. Víte, dneska jsem poslouchal pana Kollera. Velice dobrý rozhovor, dobrý rozhovor. Ale poslední kus, jako na to kapal, o SPD, o Kamura, který si drží minimum hlasů jenom proto, aby měl nějaký ty prebendy, tak to mi tak nasralo, že jsem to prostě stopnul. Víte, já mám rád celkem rozumné názory. A faktem je, že v těch vojenských názorech je Koller dobrý. Ale jak se dostane do politiky, tak je naprostý vůl. Víte, pane Václave, ale víte, pan Koller tady není, já nemám rád, když se hovoří o někom, kdo tady není. Ne, nechte mi domluvit. Já jsem to, už mu to jednou napsal, když se vyjádřil ke Stalinovi, jako já nevím, k jakému hovadu. Já jsem mu říkal, ten Stalin, napsal jsem mu to, ten Stalin vlastně pozve Rusko tam, kam se Amerika dostávala 30, možná 100 let. Mně to je jedno. Mně vaše názory nebo takovýhle beru je tak, jaký jsou. Jste dobrý, jste opravdu dobrý a fakt, když tam ještě, jo, ještě abych tak řekl, že tam se vyjádřil, že máte obrovský příjmy od lidí a že vůbec si to nezasloužíte, tak to už mi tak doopravdy nasralo. Doopravdy. Věřte tomu. Věřte tomu nebo ne. My jsme spolu měli, znáte mi, měli jsme spolu spoustu rozporů s některýma věcma, ale pořád si vás vážím. Vážím si vás, vaší paní, a vážím si vůbec všech posluchačů a všech takových lidí, kteří chápou, že tady musíme držet za jeden pro vás. Nemůžeme se nějak tříštit. A jestliže pan, no, říkám, je to vojenský odborník, doopravdy dobrý, ale dneska jsem poslouchal i pana Richtera, Scotta Richtera, a který taky nějak obrací pomalu, asi se mu taky dostává nějak to, a říká něco úplně jiného, než říkal před asi měsícem. Víte? Tak jo, pane Václave, abychom se dostali ještě. Dobrý, díky, mějte jasně, se. Beru. Naschle. Děkuji vám a děkuji všem posluchačům, kteří to... Díky, naschle. Naschle. Tak já myslím, že na tohle to nebudeme reagovat, protože já opravdu nemám rád hovořit o člověku, který tady není. A, takže, pane Štěpánku, jestli se chcete vyjádřit... Já možná spíš v obecné rovině bych to pojal. Samozřejmě já můžu mít také desítky výhrad k různým lidem, jací jsou nebo nejsou
Ale říkám jednu věc, mám takovou metaforu s vařením polévky. My si můžeme vysnít, že uvaříme doma polévku jako s božskou chuť, ale nakonec, když dojde na to vaření, tak stejně ji můžeme uvařit pouze z těch ingrediencí, které máme doma. A to samé je s naší politickou scénou i s lidmi, kteří se na ní pohybují. A my v Trikoloře vycházíme z toho, že tady prostě nic jiného, nežli tady na té scéně je, si nemůžeme vysnít. A můžeme mít výhrady vůči tomu nebo vůči onomu, ale pokud nám jde o společnou věc, a já si myslím, že společná věc je tuhle tu nebezpečnou pětikoalici, která tlačí naši zemi nebezpečným směrem, ji odstavit od moci. A protože pořád ještě si myslím, že tady jakž takž máme demokracii, tak ji máme odstavit demokratickou cestou, to znamená, musíme ji porazit ve volbách. A porazíme ji ve volbách, když prostě na sebe navzájem nebudeme nasazovat, když naopak se budeme umět dohodnout. A nedávno byly hovory na pravici na Novotného Lávce, kde poprvé za jedním pultem seděli zástupci SPD, zástupce strany PRO a zástupce Trikolory. A bavili jsme se o možné spolupráci. A já jsem tam měl takový dlouhý projev a zásadní myšlenka toho byla, že máme hledat poučení. A paradoxně to poučení máme hledat právě u pětikoalice, respektive u té koalice Spolu. Jak ona se zachovala před volbami do sněmovny v roce 2021. Stokrát si můžeme myslet, že to nebylo fair, to, co jak ta nahrávka, kterou jim udělal ústavní soud v čele s Pavlem Rychetským, ale ta pravidla prostě jsou, a jestliže oni je využili, tak bychom je měli umět využít stejným nebo podobným způsobem. A to znamená prostě tu volební matematiku, které tenhle ten systém nahrává, že jaksi víc poslaneckých mandátů nakonec mají ti, kteří se dokážou spojit do nějaké smysluplné koalice, no tak máme i touhletou cestou. A veškeré tohleto nasazování, že tenhle ten řekl o tomhletom, támhleto, no tak to tomu jenom brání, protože nakonec, a úplně se vracím na začátek našeho povídání, proč nevznikla koalice SPD a Trikolory už v roce 2021? No protože tam byli dva kohouti, kteří prostě k sobě nenašli cestu. A teďka už bych neřešil to, kdo za to mohl víc nebo míň. Prostě pokud tyhle ty osobní animozity neodstřihneme a nenajdeme tu společnou věc, no tak tady budou vládnout ty druhý. A to nechceme. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer, ve spolek. Byla by také nějaká rada, jak neplatit koncesionářské poplatky? Děkuji panu Štěpánkovi a držím palce ke spolupráci se SPD. Zdraví Jiří Langmajer. Raději krmit alternativu než hydru. Správně. No ona žádná univerzální rada neexistuje, protože v tom individuálním slova smyslu, když neplatíte, tak porušujete zákon, a teoreticky za to můžete být sankcionováni, tuším, že ta pokuta tam může být až 10 000 korun. Takže vlastně ten režim si tímhletím způsobem vynucuje nějakou loajalitu, nebo jak bych to nazval. No a proto, jak říkám, ta zamýšlená iniciativa Nekrm Hydru je o tom, já to jenom zopakuju v rychlosti, když 1000 lidí nezaplatí, tak má 1000 lidí problém. Když přestane platit 100 000 lidí nebo ještě víc lidí, tak má problém Česká televize a musí se to řešit. Tak ono řešení je to, aby Česká televize nebyla taková, jaká je. To znamená, aby to byla, pokud teda existuje a zatím tady není politická síla k tomu, nebo tady není politická vůle k tomu, aby ta televize veřejné služby vůbec neexistovala. No tak, ale když existuje, tak má sloužit všem a nejenom prostě určité části veřejnosti, která ji využívá jako tlampač svých nástrojů a vlastně k boji naopak s druhou půlkou společnosti, která si naopak myslí, že jí to škodí. Takže
nejlíp jít na to přes peníze. Tak, já vám další telefonát. Dobrý večer do Německa. Dobrý večer, pane Kapele, to už jsem zase já Ostrava. Já jsem chtěla, a i o pane Štěpánek, já jsem si to jméno zapamatovala, já jsem na tom stejně jako vy s těma jménama. Štěpánku, pane Štěpánku, zdravím vás. Takže já vás chci jenom informovat, já jsem krátce, asi rok pracovala pro ty hochy za mořem, byla jsem tam poslana. Já vám můžu říct, vy vůbec nevíte, co vás čeká. Já když jsem to viděla, tak jsem byla zhrozená. To jsou kluci, který se brali někde z ulice, některý neumějí psát ani číst. Já jsem si říkala, žešmarja, kdyby byla válka, jak to dopadne. A ještě ke všemu tenhle všechen teatr platí váš stát. Tady to platí Německo, to se neplatí oni sami. Takže to těm chci válkům docela přeju. Jenom bych měla krátkou informaci 6. května, myslím, dělá pan Vrábel demonstraci na těch hranicích s Polákama, s východníma Němcema a přidali se k ním ještě Rakušáci, takže já bych, kdo tam má blízko, tak tam jeďte, bude to určitě prýma. Dobře, děkujeme. Já se na to pana Vrábela zeptám. No, pan Vrábel ještě informoval, že v Bulharsku je cvičná mobilizace, že tam demonstrují, nevím, jestli o tom něco víte. Takže nás informujte, jestli víte něco víc. Zdravím moc, hezký večer. Díky, naschle. Naschle. Tak ano, v Bulharsku probíhá cvičná mobilizace, je to vybraný ročníky a jsou tam proti tomu demonstrace, protože se obávají Bulhaři, že ta cvičná v uvozovkách mobilizace je před zvěstí vyslání vojsk na bulharských vojáků na Ukrajinu. U nás se to taky tak jako rýsuje. Na Slovensku už taky přiznal pan premiér Heger, že tam vyšlou omezený počet takzvaných asistentních služeb vojsko. U nás se tam má poslat podle generála Pavla a podle paní ministryně války Černochové se tam má poslat asi 150 policistů prý na ochranu humanitárních konvojů. Takže já se taky obávám, že po tom cvičení lékařských odvodních komisí, které si vymysleli, tak že budou následovat, jak říkala paní Černochová, mobilizace prověřených nebo pověřených osob, já nevím, jak tomu rozumět. Pane Štěpánku, jak vy se na to díváte, na tohleto? Mě zaujalo to slovo mobilizace, protože mě to asociovalo, když krátce před prezidentskými volbami Zuzana Majerová, předsedkyně Trikolory, napsala na Facebook příspěvek, kde vlastně varovala před volbou generála Pavla ve smyslu, že ten člověk samozřejmě bude daleko svolnější k té militarizaci našeho veřejného prostoru, včetně možné mobilizace, tak jí okamžitě napráskal poslanec za STAN Petr Letocha a Zuzana byla nucená se dostavit na odbor extremismu a terorismu, aby tam podala vysvětlení nebo prostě, aby se dostavila k výslechu. Zatím tak se tam dostavila, tam jim pověděla, že zatím, co napsala, že si stojí a že na tom nehodlá nic měnit, ale že ona není ten, kdo do našeho veřejného prostoru vnáší slova, jako je mobilizace, že o to jsou tady jiní. Takže na tom nevidí nic špatného, že se vyjádřila. Nějaký výstup, jako jestli to tady odložili nebo neodložili, tak zatím neexistuje, tak já nevím, jak to je. Ale celé to vyprávím proto, kam se ta celá naše společnost krůček za krůčkem posouvá a že napřed to bylo jenom, že poskytujeme humanitární pomoc a proti tomu já vůbec nic nemám, abychom lidem, kteří jsou v nouzi a utekli sem, abychom jim pomohli. Pak najednou z toho byly dodávky zbraní na Ukrajinu,
pak najednou je z toho výcvik ukrajinských vojsk u nás a teďka už slyšíme o tom, že nějakcí naši specialisté tam mají odjet a teďka já nevím, jestli budou nebudou uniformovaní a teďka je jedna věc, jak se na to koukáme my, ale druhá věc je, jak se na to bude koukat Rusko a prostě krůček za krůčkem zabředáváme přesně tam, kde si myslím, že naprostá většina veřejnosti nechce být. A to mě samozřejmě děsí. Ano, mě taky. Myslím, že paní, která tady telefonovala, vypráví o své zkušenosti, jaký materiál je v té armádě, kterou si sem teď zveme, no tak já tu zkušenost nemám, ale rád si poslechnu poučenější v tomhle tom. Pane Štěpánku, já jsem tady kdysi mýval Čecha, který žil 40 let nebo 45 let ve Spojených státech a teď už je po smrti, zemřel, i když byl tedy mladší než já, tak, ale ten říkal totéž, ten dokonce říkal, jakým způsobem se verbujou vojáci do americké armády, především ti, kteří nemají sloužit na území Spojených států, ale někde na těch základnách, takže to jsou například podmíně propuštění vězni. Takže dostat ten vězeň, když páchá trestný čin nějaký, takže dostane výběr buď jít na 5 let do armády, a nebo třeba 5 let vězení. Takže i takovýto lidé, takže potvrzují pana Doležala, to byl pan Doležal, to říkal tehdy, potvrzují jenom to, co říkala paní z Německa. Tak ono to jako bude všude stejné, konec konců naše milá média hlavního proudu nás zásobují informacemi o tom, odkud se rekrutují odvedenci třeba té Wagnerovy armády. Ano, třeba to tak je, ale ono to na druhé straně světa asi není jiné. Jo? Ano, protože... A zase jsme u toho, že dostáváme jenom jedny informace. Ano, ano. Já tady řeknu svoji oblíbenou sentenci, že pokud nemáme komplexní informace, tak se prostě ve svých životech rozhodujeme špatně. A když se rozhodujeme ve svých životech špatně, tak také špatně volíme. A když špatně volíme, tak zvolíme špatné politiky. Špatní politici dělají špatná rozhodnutí. A když dělají špatná rozhodnutí, tak to tady pak vypadá tak, jak to vypadá. Tak se máme špatně i my, ano. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Pan Dolna, já jsem pozdravím vás a vašeho hosta. A velice dobré poslouchání tady toto, takže prakticky, co jsou rád, že jak povídal vlastně pan host, že spolu se stranou PRO a SPD, že už okovali, tak doufám, že to teda vyjde nějakým způsobem, ale je to problém, že vlastně oni se nedají, na Slovensku teda tam jsou předčasné volby, takže tam by se jich dalo velice lehko porazit, ale tady nevím teda, jak sundat tu vládu důle, jako, alebo aby spadla vláda, lebo oni nemají vlastně žádné komplikace si schvalovat, co chcou a co vlastně prakticky všechno jim projde. Mají tam aj prezidenta svého, takže všechno mají vlastně senát, takže tam není co, jak jich zastavit, alebo teda teď momentálně. Co by na to myslí? Máte pravdu. V současné době tato vláda nelze odvolat, protože na to není dostatek hlasů. A jedině se musíme spoléhat a doufat to, že už se tam objevují rozkoly v té vládě. Už se tam unikly panu Síkelovi, unikly ty SMSky, kde velice byl kritický vůči premiérovi s tím, že by bylo potřeba, aby to vzal do ruky někdo lepší, tak jediné, co čeho se můžeme doufat, že tam nastanou rozkoly a ta vláda se rozhádá natolik, že sama sebe položí. Jinak to nevidím. Jenom jich nějak rozhodnout mezi sebou, to by bylo nejlepší, ano. Ale jak to jde? Takže
Jo, děkuji, nebudu zdržovat, dám dalším. A děkuji, máš skvělý pořad, takže velice rád vás poslouchám a dejte se teda a hlavně zdravíčko přeji. Díky. Děkujeme, naschle. Já zdravím pana posluchače a navážu, ono je to samozřejmě o těch kaprech a o tom vypouštění rybníku. A ty demonstrace vládu nepovalí. To by prostě to muselo mít úplně jiný grády a prostě ty grády to nemá. Prostě 30-40 tisíc lidí na Václaváku vládu nepovalí. A ani 150 tisíc. Ani 150 tisíc lidí. Podívejte se, na Letné bylo 300 tisíc lidí proti Babišovi a Babiš taky dotáhnul svůj mandát. A teďka řeknu něco, co se možná některým nebude líbit, neradi to uslyší. Tak přes všechny výhrady, které jako mám k našim volbám a k našim médiím a v jaké to probíhá atmosféře a v jakých kulisách, tak přesto si myslím, že ty naše volby jsou demokratické. A i tahle ta vláda strašná, zoufalá, fialová vláda, prostě vznikla demokratickou cestou. Je strašná, ale prostě nedá se nic dělat. Měli víc v tom závěrečném sčítání. Kdyby se některé další subjekty přehouply přes tu 5% hranici, tak to celé mohlo být jinak. Lámalo se to víceméně asi na 10-20 tisících lidí, kteří kdyby volili jinak, nebo někde bylo víc hlasů, tak to celé mohlo být jinak. Tak opakuju, prostě je to demokratická vláda a má právo, když mají většinu ve sněmovně, tak prostě ustavit vládu. Ale tu vládu neskácí, jak jsem říkal, demonstrace na Václaváku, neskácí ani blokáda nějakých vládních budov. Co jí může skácet, je 9 poslanců, kteří by hlasovali proti vládě. 9 z těch, kteří zatím drží basu. Jestli se najdou, já myslím, že se spíš nenajdou, takže celé to musíme směřovat k tomu, abychom co nejlépe uspěli příští rok v eurovolbách, abychom co nejlépe uspěli v krajských volbách, protože tam můžeme té fialově pětikoalici nastavit nohu, teda jako, že si natluče, protože v okamžiku, kdy jejich vlastní členové přijdou o nějaké prebendy, které doposud na těch krajích mají, no tak to pocítí a za rok jsou potom už ty sněmovní volby. Takže on ten čas utíká pomalu, ale boží mlýny melou. Melou pomalu, ale melou. A já občas i těmhletěm panáčkům a panenkám vzkazuju, že sledujeme a že si pamatujeme, co dělají. Hmm. A že ono na každého jednou dojde. A že mohou být voláni k zodpovědnosti. Tak teďka mu zase SMSku, musím to střídat. Dobrý večer, pánové. Prosím vás, co říkáte na přibývající reklamy na České televizi? Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Oni nepřibývají. To jako to je mýlka. To je dané procentem, které může být, a tuším, že ta reklama smí být na ČT2 a na ČT Sport, ale ten nešvar, který je v České televizi, se jmenuje jinak. To nejsou reklamy, ale to jsou, jak se tomu říká, teď mě vypadlo to slovo, před filmem neběží reklamy, ale ty reklamní upoutávky. Spoty. Ne spoty, ještě jiné slovo, teď mě vypadlo. Já si možná vzpomínám za chvíli. A toho je tam teda neuvěřitelně. Jo? Hmm. Sponzorské vzkazy, už se mě to vybalo. To jsou sponzorské vzkazy, to není reklama. Aha. Když to jako reklama vypadá. A je to k nepřečkání. Než začne ten pořad a pak skončí a oni to odvysílají. A ono to vypadá jako reklama, ale jako reklama se to nepočítá. Já od jak živa razím tezi, že rozdíl mezi veřejnoprávní a komerční televizi má být také v tom, jestli tam je nebo není reklama. Protože když tam reklama a veřejnoprávní televize tady má být především o toho, aby obsluhovala ty programy, které spíš na komerčních televizích neuvidíme, neuslyšíme. A jestliže reklama je,
i na veřejnoprávní televizi, tak to samozřejmě vytváří poptávku, aby ten management vysílal pořady, které se zas tak moc od té komerční televize neliší. Hmm. A když se neliší, tak se prostě ten rozdíl mezi veřejnoprávní a komerční televizí smazává a vytváří to další poptávku, že se tam umisťují nejenom ty reklamy, ale i ty sponzorské vzkazy. A pak ta televize vypadá, jak vypadá. Takže věci mají být čisté a ne takhle kombinované. Tak teďka máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je u telefonu Jura z Prahy. Zdravím rockera z Odhradce. Děkuju. Já jsem chtěl jenom se k té televizi, že vlastně já teda televizi neplatím, protože já to jsem televizi nikdy neměl. Je to teda otrava, protože jednou za čas oni si na mě vzpomenou kvůli tomu, že mám elektřinu a pošlou mě něco, na co musím odpovědět. Už se to naštěstí nemusí poštou, ale po internetu to jde. No a tím pádem můžu říct, že prostě ne mým jménem, jako nesouhlasím s tím, co Česká televize říká. A rozhodně to. A právě si myslím, že Česká televize by měla být první, pokud chce tahle vláda něco privatizovat, tak by měla zprivatizovat Českou televizi. Prostě z toho udělat normální televizi a vždycky ty veřejnoprávní vstupy, to znamená předvolební různé debaty a podobně, normálně platit na komerční bázi televizím a vysoutěžit to. Prostě televize ať nabídnou, za kolik a vláda na to vyčlení prostředky a vyjde to všechny o hodně levněji. Tak to je jenom můj názor a rád si poslechnu vrátil, co ne, k tomu. Ten názor je samozřejmě správný. Problém je v tom, že ta vrátil, Česká prosím. Televize opravdu je svého druhu mocenské centrum, kde se ty siločáry mocenské zbíhají. A pozor, ono nejde taky jenom o to zpravodajství a o tu publicistiku, ale vlastně i ta dramatická tvorba nebo dokumentární tvorba, která tam vzniká, tak do značné míry ovlivňuje ty penězovody, které vedou do kapes lidí, které takzvaných opinion makerů, to znamená lidí, kteří vytvářejí názory veřejnosti, a to jsou častokrát lidi od kumštu. Ale ty potom vytvářejí takovou tu popularizační základnu právě těm politikům, kteří se nám nelíbí. Takže to jsou všechno spojité nádoby a tím, že ta Česká televize hospodaří na obrovské kupě peněz, 7 miliard korun, to je prostě obrovská kupa peněz a dej mu pánu věčnou slávu, bývalý ředitel studia České televize v Brně Karel Burian mi kdysi říkal, v České televizi je peněz dost, ale ne pro každého. Mano. Takže ona vytváří vlastně i peněženku pro tenhle ten okruh lidí, můžeme jim říkat pravdoláskaři nebo pražská kavárna, ale je to prostě určitý okruh lidí, hochů a děvčat, kteří spolu mluví a které vytvářejí prostě tu atmosféru společenskou. Oni by řekli narrativ, jo? Nebo nějaké takovéhle podobné slovíčko by používali, ale je to prostě základna pro ten politicko-umělecko-mediální svět, který to tady momentálně docela dost ovládá a šéfuje. Tak a jdeme na další dotaz. Dobrý večer oběma do studia. Mám na vás oba otázku. Není, nebo spíše je něco prohnilého na tom, že my občané si máme vzít v zimním období 2 až 3 svetry a vytápět, větrat omezeně, svítit a vařit jen mikrovlnkou a američtí vojáci se svými rodinami mají mít to, na čem jsme my cenově omezováni? No a k té druhé pozvané okupaci, která z těch dvou byla nebo je v zájmu našeho státu? Děkuji za odpověď pro posluchače, kteří volili to, co nám teď vládne. Mirek Vaněk z Plzně. Tak nejdřív host, pane Štěpánku. Tak to jsme zase u toho dvojího metru, mého oblíbeného. Pakliže
si američtí vojáci budou vytápět jinak, nežli my, kterým ministrně války. Ne, to říká ta druhá chytrá, ta dvousvetrová. Ano, ano. Že nemají topit a že si mají zít dva svetry, tak to jsme přesně tam, kde nechceme být, takže tolik asi k tomuhle tomu. A co bylo to druhý, teď mě to vypadlo? Která z těch zvaných okupací? Jo, ne, tak do téhleté debaty já nechci zabředávat. Já si tady nepřeju žádná vojska ani z východu, ani ze západu. Jako byla by to určitě strašně zajímavá debata, kdyby se i o té okupaci z 68. hovořilo v souvislosti s věcech, s věcmi, o kterých se třeba úplně nehovoří, ano, nebo které ano, nejsou součástí toho našeho mediálního folkloru, jak se to všechno pojímá. Já vždycky dávám k lepšímu takovou tendenci, když se hovoří o těch zlatých 60. letech, kdy nastalo to uvolnění, třeba v souvislosti s filmovou tvorbou, tak málo komu dochází, že teda vlastně to skoro všechno, kdy byly natočeny ty nejlepší filmy, se neodehrálo za Dubčeka, ale za Novotného. Ano. Takže to je taková jedovatá poznámka, ale dalo by se takhle hovořit i o těch mezinárodně politických souvislostech toho, co ti Sověti po nás požadovali a co se tady zamlčelo a jak to bylo, nebylo. Myslím si, že ta debata by mohla být pestřejší, širší a košatější, nežli prostě u nás je, protože se tady to všechno vypráví jedním způsobem. Ale to nic nemění na tom, že tady nemají co dělat ani vojska ruská, sovětská, ukrajinská a stejně tak německá jako americká. Já bych vám potvrdil jenom slova o tom Novotném, protože opravdu za Novotného byl klid tady v republice. Opravdu to byly krásná léta, ne protože jsem byl mladý, to taky, ale opravdu byl klid, lidi se nemuseli ničeho bát v podstatě. Taky vznikaly proto ty nádherné filmy, na které se dodneska rád dívám. A k té druhé otázce, která byla lepší, řeknu asi takhle. Já si nepamatuju, možná, že jsem hloupej, možná, že mám špatnou paměť, ale já si nepamatuju, že po 68. roce by se nám tady zavíraly fabriky, že by měli ruské vedení v nějakých našich továrnách, kdyby peníze z těch továren šly nezdaněné někam pryč. A to se všechno děje teď. Takže nevím, ale já stejně jako vy, pane Štěpánku, tady nechci mít žádné vojáky. Ani z jedné, ani z druhé strany, ať jsou černí, žlutí, modří a nechci tady ani Marťany. Protože v České republice by měla být pouze česká armáda, která by měla mít za úkol bránit české obyvatelstvo před všemi, řekl bych, nepříteli nebo nepřáteli, kteří by nás chtěli škodit. Takže to je moje tam. A vemu další telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer, Libor, já vás zdravím. Mám takovou jednu prosbu, jestli pan host náhodou neví, nebo nevíte i vy, kdo tady, když jsme u toho vysílání, tady kdo placení České televize, kdo hradí a platí vysílání ukrajinské televize na našem území a ukrajinského rozhlasu. Děkuju, budu poslouchat a naschledanou. Naschledanou, díky. Jednoduchá odpověď, my to platíme. Ano, my. Ano. Bohužel. Nejenom to. Naše pošta, která musí se teď, to byl další téma, kterému jsme se nedostali, je to jedno, tak naše pošta musela Ukrajincům po celou tu dobu zadarmo přepravovat balíky do 30 kilováhy na Ukrajinu. Takže český člověk, když posílala babička tady zvenkova, já nevím, kousek, já nevím, masa nebo vajíčka nebo něco takového, tak to musela platit, když to Ukrajinci to platit nemuseli. A jinak, pane Štěpánku, podle informací ze sněmovny nás pomoc Ukrajině už stála sakum prás, teď myslím od těch zbraňových systémů, od těch dávek a všeho, 100 miliard korun. No vida, a naši důchodci to rádi zaplatí, uskromněj se. Ano, přesně tak. Snížení valorizace. Ano, přesně tak. Tak
Další dotaz. Dobrý večer, pane Štěpánku. Vaše triko ráda sleduji. ČT jsem omezil na dvě vědomostní soutěže, ovšem nechápu, proč platím rozhlas, když rádio ani nemám. Myslím, že jsme skočili na špek, který vypadal lákavě, ale za 33 let odporně zasmrádl a že bylo fajn, kdyby se spojili všechny protifialovské síly a vypráskali onu s panštilou lůzu dřív, než bude po nás. Zdravím a držím palce, Blanka T. z Brna. Paní Blanko, s tím, že nemáte rádio, tak možná, že máte auto a v autě je rádio. Oni to mají tak, že jakmile máte auto a v něm rádio a doma ho nemáte, tak musíte platit koncesionářské poplatky. Pane Štěpánku, prosím na tu otázku. Já bych spíš na vás navázal, jestli... My jsme zásobováni takovou demagogií, Petr Dvořák je v tom naprosto mistr, generální ředitel České televize, jak se ty koncesionářské poplatky už, já nevím, asi 15 let nezvedly a zatímco se spousta těch vstupů zdražila a že když teda nedostanou víc, takže to nebudou moc provozovat v tom rozsahu. No a já na to odpovídám, tak zaprvé některé věci se naopak zlevnily. Jako dnešní elektronika bývá zapakatel oproti tomu, co byla před 20 lety. Takže to je první poznámka. Druhá poznámka, opravdu potřebujeme mít veřejnoprávní televizi, která má 7 kanálů a pak na nich vysílá Šimaňského, Kožaka, Vinetu a Angeliku, což profesionály, což nic proti Kožakovi, Šimaňskému, profesionálům, Vinetuovi, tomu speciálně, Angelice, ale na to se přece můžeme, když chceme koukat na kterékoliv komerční televizi, na to si nemusíme platit veřejnoprávní televizi. A nebo nám tam pouštějí nekonečné střihové pořady z archivu, nemluvě o nejrůznějších reprízách, a teď se specializují na 20, 30, 40, 50 let staré filmy, které už nakupují za hubičku, tak opravdu musíme mít televizi, která má 7 kanálů. Nestačily by kanály 2, které by obhospodařovaly prostě to, co má dělat veřejnoprávní televize a čím se má odlišovat od té komerční. No, já si myslím, že by to stačilo a potom ta televize nepotřebuje mít 7 miliard a klidně by stačilo mít. Takže a to samé v bledě modrém platí o Českém rozhlasu, kde těch stanic je, včetně těch, které běhají po internetu, je prostě naprosto nepočítaně. Já nevím, to budou možná 20 nebo ještě víc. Jo? Takže opravdu potřebujeme mít veřejnou službu v takovémhle rozsahu. Není to spíš zabezpečovací trafika pro tu partu těch lidí, o kterých jsem hovořil před chvilku, pro ty hochy a děvčata, pravdoláskovní, co spolu mluví. Odpověď je ano, je to zaopatřovací, takže ono by to všechno mohlo být jinak, ale napřed by se vůbec musela připustit diskuse o tom, což se samozřejmě neděje. A navíc... Oni říkají, takhle to musí být. Ale co je to ta veřejnoprávnost? No, on to vlastně nikdo pořádně nedefinoval. Veřejnoprávnost je to, co si usmyslí na Kavčích horách, že budou vysílat. Ano, to je pravda. A Rada České televize je tam do počtu, ta nerozhoduje prakticky o ničem, jednou za 6 let o tom, kdo bude generální ředitel a stejně to nakonec odmávají tak, jak jim našeptají ze zákulisí politici. Hmm. Takže k čemu vůbec máme takovýhle orgán? A dokovať budou navíc politici stát v haptáku v pozoru před mocnou Českou televizí, protože ona si je vydržuje tím, že je buď zve, anebo nezve do svých pořadů. Moc dobře vím, jak tohle to funguje. Jo? A jak to lze používat i různě proti různým politickým stranám nebo proti různým osobnostem. A jak někteří vyčuránkové političtí rádi tam přijdou a nalijou na vás kýbl pomíjí, protože se tím zavděčí té mocné České televizi a ona se jim naopak odvděčí tím, že příště pozve zase, protože ono prostě platí, kdo není na televizní obrazovce, jako by neexistoval. Takhle to bohužel funguje, ale dokud do toho někdo nehodí vidle a nezmění se to, tak jako budeme pořád tam, kde jsme. Je to tak.
Pane Štěpánku, náš čas uplynul a já ještě přečtu tady jednu SMSku, protože se to týká toho, o čem jsme hovořili. Zdravím do rádia, chci upřesnit. 6. května je demonstrace v Praze pana Vrábela na pana Vrábela. 6. 5. je v Praze. Na Trojmezí je to 1. května. Mějte se, Zdeněk z Prahy. Takže 1. května na Trojmezí a 6. 5. v Praze. Pan Zdeněk nepíše kde. Takže to byla jenom taková informace. Jinak, pane Štěpánku, já vám moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas. Bylo to velmi zajímavé povídání a to jsme nestačili probrat úplně všechno. Zároveň se omlouvám těm posluchačům, na jejich dotazy nevyšlo. Já jsem třeba teďka už musel zase vypnout jeden telefonát, protože vás bylo tolik, že jsme to zkrátka nezvládli v tom daném čase. Takže já vám přeju, aby se vám spolupráce s SPD dařila. Přeju se samozřejmě i SPD, abyste opravdu přibrali ještě nějaké další strany, protože příklady táhnou, se říkalo, za mých mladých let. A příklad pětikolky by měl být inspirací i pro opozici. S tím s vámi naprosto souhlasím. Pane Kapale, já děkuju za pozvání a zdravím ještě jednou všechny naše posluchače. Tak a já přeju klidnou, hezkou a mužům úspěšnou noc. Tak, no a já se zase začas nějak ozvu, abychom si ten rozhovor zopakovali, ano? Budu se těšit. Naschledanou. Naschledanou. Tak vážení přátelé, to bylo povídání se skvělým Petrem Štěpánkem a zítra to bude úplně z jiného ranku. Zítra si tady budeme povídat s biskupy, pány biskupy Timotejem a Metodějem o Velikonocích, o prožitku s Velikonočním a o významu, ale budeme taky hovořit o tom, že se nejenom nedodržují zákony, já jsem nevěřící, jak já soubluvu říkám agnostik, nicméně se snažím žít podle desatera. A to desatero je v podstatě takový zákony slušného chování každého člověka, to se dneska neděje. I o tom si budeme povídat zítra se Soňou Zikmundovou s pány biskupy. Ode mne je to taky vše, přeji vám krásnou, klidnou, dobrou noc a jak říkal skvěle pan Štěpánek, mužům i úspěšnou.